Krásný den ze Stodůlek. Jsme dnes v místní oáze klidu, dneska trošku zamračeném centrálním parku. Na ten navazuje Sluneční náměstí, kde si jeden šťastný zájemce bude již brzy moct pořídit krásně zrekonstruovaný byt. Ten najdete v předposledním patře domu. Když k tomu přidáte jižní orientaci, máte krásně prosvětlené pokoje po celý den. Byt má za sebou rekonstrukci z roku 2018, která se dotkla prakticky všech jeho částí. Celková vnitřní plocha 45 metrů čtverečních může sloužit ideálně mladému páru, který ocení čistý nadčasový design. K tomu navíc máte větší 7-metrový balkón a sklep v suterénu. Jestli je tu ale špičkového ještě něco, tak je to poloha bytu. Jednak stejně asi 300 metrů od stanice metra B, což je samo o sobě pecka. Ale pak je tu ještě ten zbytek. Jen si vemte, co všechno tady najdete během takové krátké 5-minutové procházky. Dva supermarkety, polikliniku, restaurace české i asijské, vyhlášené kavárny i cukrárny, barbershop, fitko i saunový svět. Když na to přijde, tak i několik školek a škol, případně velké office centrum a celou nákupní galerii. Tak co, dokázali byste si to tu představit? Jestli ano, tak mi napište a rád vás tu uvidím. Ať se vám daří.